Tak konečně se dočkali ti z vás, kteří čekají na to, až na tuhle Audinu začneme montovat opravdu takhle rukama nějaký díly. A budeme začínat spoilerem pod přední nárazník, to je taková nejrychlejší, nejjednodušší montáž, na druhou stranu poměrně náročná na preciznost, na to opravdu to spasovat tak, aby to přesně lícovalo, jak si budeme představovat. Ale ještě na začátek vám chci vysvětlit jednu věc a ta se týká těch kol, který teďka vidíte na RS3 za mnou. Je to takový allroad. A já se přiznám, že jsme si z vás trošičku vystřelili na Instagramu, protože jsme dali fotku těhle kol na autě a psali jsme tak, co říkáte na nový kola. A někteří z vás tomu uvěřili, tak to je prosím vás jenom takové nouzové řešení. Potřebovali jsme sundat tyhle originální kola, které mám teďka tady pod sebou, aby jsme mohli do pneu servisu odvíct společně s těma novejma, protože jsou na nich úplně nové pneumatiky a ty budeme předávat na kola BC Forged. Možná stojí za zmínku to, že kola BC Forged jsou v naprosto identickým a stejným, schváleným, homologovaným rozměru, jako jsou tyhle originální příplatkový kola. Proto na ně samozřejmě jde použít a je na ně určený tady ten rozměr pneumatiky, který sundáme z těch originálů. Pokusím se vás dneska trošičku inspirovat k tomu, abyste se nebáli namontovat si spoiler pod přední nárazník stejně tak doma i vy, protože na tom není nic těžkého, je to spíš o té pečlivosti, o tom, kolik času si na to vyhradíte a jak si s tím budete chtít pohrát. Já určitě nemám rád takový ty rychlovky, kdy vám přijde v pátek večer spoiler, si přivezete a jedete v sobotu ráno na sraz a potřebujete to rychle namontovat, takže v noci vlítnete do garáže. Tohle je opravdu strašná škoda, protože při takovýhle montáži se vám může stát spousta věcí, nějakých chybiček při té montáži, pak budete litovat, že jste si na to nevyhradili víc času a nedělali jste to v klidu, bez stresu. Takže to je základ, který byste měli respektovat a počítat s tím, že je to věc, která na tom autě potom bude dlouho a určitě nechcete za týden ten spoiler montovat znova, vrtat další díry do nárazníku a takový další šílenosti. A než se vrhneme na montáž předního spoileru, tak vám představím nářadí a věci, které byste měli mít připravený k tomu, abyste se na montáž mohli vrhnout. A protože já jsem hodně pečlivý a chci, aby to vypadalo opravdu perfektně a perfektně to lícovalo, tak jsem se na to připravil nářadí, který budu potřebovat. A tím je kladivo a flexa. Tady to kladivo a tu flexu, tak to doufám jste pochopili, že to byla jenom sranda a tady ty věci určitě nebudu vůbec potřebovat. Ale co budu potřebovat je nějaký krycí materiál na podlahu, na beton, to znamená karton nebo bublinkový folie, abych ten spoiler, až budu přikládat pod auto, případně pokládat na zem, abych ho neodřel. Si myslím, že hrozně důležitý byla by to škoda už při montáži si udělat na spoileru nějaký škrábanec. A doporučuji vám, pokud montujete spoiler, podnárazník, prahy, zadní spoiler, tak použijte lepenku, ideálně nějakou, která je určená přímo pro lak, abyste ji potom snadno zase sloupli. A tu lepenkou si ten spoiler zafixujte v poloze, ve který ho pak budete buď lepit nebo šroubovat, abyste vyvrtali díry na tom správném místě, abyste potom nelitovali toho, že jste to úplně nevychytali. Pokud budete měřit, jestli máte uprostřed, tady mám metr, abych si naměřil, jestli to přesně lícuje na obou stranách, jestli je stejná spára, jestli to stejně dolejhá k originál nárazníku. Tyhle věci byste určitě měli mít připravený. Určitě světlo. Je to hrozně důležitý, kolikrát potom na to špatně vidíte, někde vyvrtáte dírku vedle, zase škoda hrozná. Připravte si světlo. Čelovky jsou super věc, která vám svítí sama přímo na místo, kde pracujete. Nářadí budu potřebovat určitě hlavně, až budu montovat stavitelný podvozek, to nebude dneska, takže pak budu potřebovat pravděpodobně vrtačku, i když sám nevím úplně jistě. Spoiler má totiž několik předvrtaných otvorů, což většina spoilerů má, ale například Maxton mívá zpravidla jenom takový vyznačený body, kde byste měli vrtat a je to proto, abyste si ten spoiler opravdu napasovali přesně, aby oni vám už z výroby ty dírky nepředpřipravili třeba trošičku mimo, protože přece jenom ty auta z výroby mají nějakou výrobní toleranci a stejně tak oni, kdyby vrtali při výrobě spoileru ty dírky, tak by se nemuseli trefit úplně přesně. Neznám úplný důvody, ale je to podle mě spíš výhoda, když ty díry předvrtané nejsou, že se vyvrtáte na místě, kde vy potřebujete. Tady předvrtaný jsou, takže já se budu snažit to napasovat opravdu přesně, protože na tady ty čtyři otvory bych měl použít originální šrouby, které na autě už jsou a které jenom vyšroubuju ven a ten spoiler s nima přitáhnu zpátky. Tady v těchto místech, co jsem se díval, zatím pravděpodobně budu muset vyvrtat díry do nárazníku, což je ale u spoilerů, u montáže spoilerů, prahů, zadních difuzorů poměrně běžný. Málo kdy se obejdete pouze s originál uchytama a ten spoiler se
montuje přesně jenom a pouze na originální úchyty. Tenhle spoiler se rozhodně nebude lepit, není určený k tomu, aby se lepil, takže čistě teoreticky, kdybyste pak chtěli auto prodat nebo z nějakého jiného důvodu ho z auta demontovat, tak zase povolíte těch pár šroubů a spoiler můžete sundat. To znamená, že to je vratný zásah. V případě, že budu vrtat dvě malé dírky ze spoda do nárazníku, tak to nepovažuji za nic, co by to auto mělo nějak negativně do budoucna ovlivnit. A to všechno zjistím, začnu teďka přikládat k tomu autu a slibuju vám, že na konci tohohle videa uvidíte, jak ten spoiler finálně na autě vypadá. Vidíte, že se snažím ten nárazník ze spodní části ošetřit tady detailerem, jak to jenom jde, protože bych strašně nerad si tu dosedací plochu spoileru přitáhnul ke špinavému nárazníku. On v mém případě nebyl zase tak špinavý, ale kdyby se tam měli třeba nějaký bahínko nebo nějaký zaschlý nečistoty jakýkoliv, tak doporučuji to vyčistit, aby ve chvíli ten spoiler přimontujete, tak už prostě tam zůstane takhle a byla by škoda si tam dřít, mačkat mezi sebou nějaké nečistoty, nebo by díky tomu samozřejmě nemusel vůbec ten spoiler dolejhat. Tenhle ten spoiler je vyrobený tak, že má 4 otvory ve střední části, které jsou určené k tomu, aby se těmito otvory přichytil spoiler k nárazníku originálníma šroubama, které tam ze spoda už jsou. Já jsem se to teďka tím přiložením k nárazníku ověřil, že skutečně to lícuje na sebe, že ty díry jsou průchozí, to znamená, že já teďka si povolím 4 originální šrouby, které tady ze spoda na nárazníku jsou. Přiložím spoiler a dotáhnu tyhle 4 šrouby a v tu chvíli bude montáž z 80% dokončená. Takže pokud se mi to povede takhle snadno, jak si představuju, tak ta montáž bude na 10-15 minut maximálně.